to bude zase o jednu zatrolenou polívku. Tuhle polívku, vem tu, hoď to, to jeb. Takže nazdar lidi, já jsem Extron, tam z dalšího videa, opět tak víte u Rysixty Seconds a i dnes se podíváme, dámy a pánové, na nějaké ty challenge. Minule se vám to líbilo, určitě i dneska zanechte palec nahoru, když jich tady nazbíráme aspoň 1000. Bude to úplně skvělé. Dámy a pánové, kdybyste chtěli, mrkněte třeba i na web mexitron.cz, že tady tak mávám rukou, jsou tam náramky a taky trička, ale v každém případě to teďka necháme být. Vyplníme zbytek Scaven Challengeu, protože pár jsme jich ještě minule nestihli a potom se mrkneme na nějaký normální, no dobře, na nějaký opravdu hardcore survival challenge, protože těch tady teda čeká ještě taky X. No v každém případě nechte se překvapit, který si vybereme a napište mi samozřejmě do komentářů, která bude vaše oblíbená čepička, jež dneska získáme. No v každém případě je taky dost možné, že nezískáme žádnou. Takže, no, takhle, jako možná získáme čepičku, ale možná taky umřeme a když už umřete, tak potom máme čepička docela k prdu, co si budeme povídat. Dobře, začneme hezky odzadu a vezmeme tady, mapu nepotřebujeme, potřebujeme náboje, asi nepotřebujeme ani náboje, ale potřebujeme svítilnu, tak moc dobře jsem sem šel, protože svítilnu bychom měli až takhle vzadu, vezmeme vodu a ještě něco. Nevypadá to, nevypadá to, tak rychle to jdeme hodit dolů a musíme ještě vzít taky děťurence, kde máme naše děti? Pro pána Jana, aha, Mary Jane je vzadu, no to není moc dobré. Tak rovnou teda pobereme nějaký jídlo a děti půjdou nakonec. No já bych teda děti bral radši první, popravdě. Jsou to živý tvorové, něco jako zvířata, občas teda, když na to přijde. Tak počkat, Mary Jane, pojď se mnou. A vezmeme rovnou karty, to by se mělo nějak vlézt do kapsy, nevím teda jak. Jako, tedy to máš opravdu pěkný lansláče, ale zkusíme to nějak pobrat. Dobře, a teď teda ještě knížku. A kde máme Timmyho? Kde máme Timmyho? Timmy by měl být tady. Dolores, tebe nechci, nevíš, kde je Timmy? Kde je můj syn? Kde je můj syn? Kde je můj syn? Můžete mi vysvětlit, kam zmizel můj syn? Synu! Tady seš celou tu dobu. No ty seš Pakosaurus, no tak díky tobě umřeme, víš o tom? No to se nedá nic ale dělat, to musíme stihnout znova. Jste ho tam určitě viděli, dámy a pánové, a křičíte Citrone, dítě máš v postele. A já říkám, ne, nejsem Ondra Vlček, nemám. A tak to zkusíme ještě jednou, dámy a pánové. An Atomic Adventure. Tak jo, jdeme na druhou stranu. A začneme hezky odtud. Tak, ty mi jdeš první, jo? Po tom, co jsi teďka předvedl, tak si myslím, že je úplně jasný, že bys měl jít první. Já myslím, že tohle přesně si chtěl vysloužit, že ten potvorák se tam schovával, abych ho teďka vzal jako první a říkal si, jo, já to přežiju. Houby, nepřežiješ, počkej, ještě hodím dolů, zlámeš si pastelky. Dobře, hodíme to dolů, rychle, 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 pastelky, pastelky. Tak počkat, toto vezmeme, všechny tři. No, to by dalo a ještě tady vezmeme baterčičku. Yes! A zbytek už bychom měli nějak pobrat najednou, pokud budeme schopni to najít. Takže, již co jsem to vzal, náboje jsem nechtěl, tak teď to nesmím pokazit, jinak vezmu blbej item a končíme. Karty, tak a kde je knížka? Knížka byla tady? Kam zmizela knížka? Ty tady budu hledat jak blbec knížku. No to je výborný. Dolores, neviděl jsi knížku? Jo, samozřejmě, že je u záchodu. No jistě, kde taky jinde by byla, že ano? Literatura se musí využít. A to myslím samozřejmě ke čtení, k ničemu jinému. Dobře, skočili jsme dolů právě včas, takže čepičky získány. Palet hore, ale ještě nevím, jak budou vypadat, popravdě. Babysitter hat může znamenat cokoliv. Já bych si představil takový ten klobouk s takovým tím šátkem. No tak bohužel to není ono, ale víte, jak takové ty londýnské paničky s tím kočárkem, s paraplíčkem, přesně víte určitě, co myslím. Ale jo, tohle vypadalo dobře. Námořník Timmy, proč ne? Proč ne? Vypadalo to slušně. Mě by zajímalo, jestli potom dáme normální hru, jestli nám ty čepičky sami naskočí, nebo jestli je budeme někde volit. Že třeba bychom měli o půl minuty navíc, jenom abychom si zvolili outfit. To by bylo v skutku zajímavé. No dobře, tak jo, scavengeování 2. Máme tady další challenge a to Holidays. Tentokrát budeme teda brát všechny členy rodiny a čepička bude taky pro všechny. To mám radost, to mám radost. Mapa, kufr, voda, jídlo. Děťurence, ženurence a myslím si, že tam ještě snad bylo něco, tyjo. No budeme se dávat pozor, co vám budu povídat. Tak jo, teďka jsme na druhé straně, to je dobrý, takže hnedka bereme kufr. Tak, vem ten kufr. Tady vem vodu. Tak a utíkáme. Utíkáme, utíkáme a rovnou se vracíme pro mapu a další jídlo a vodu. Kde byla ta mapa? Kde byla ta mapa? Tady byla ta mapa. Tak já vezmu radši Timmyho. To se jinak nevleze. Sakra, měl jsem vzít Mary Jane. Ho, tady máme Vánoce, všimli jste si toho? Dámy a pánové. Čučte na to normálně, pěkné, pěkné, tak jsem rád, že trošku mění i tu mapu a že to není jenom o itemech teda dneska. Tak, vodu by to chtělo, yes, voda tam je. A teďka teda Dolores a vodu ještě, což máme náhodou v jedné místnosti. O, víte, co jsme dlouho nedělali,
jedna místnost challenge, nebo respektive taky jeden item, jedna místnost challenge, že jo. Docela náhodou dobrý, protože když si musíte vybrat ze všech místností v domě jenom jednu, ze kterých si budete brát itemy, to je těžší než většina challengeů tady ve hře, si myslím, protože potom nemáte skoro nic. Ale už jsme s tím taky vyhráli. Dobrá čepička, jako taková klasika, že ano, někdo už to nosí v červnu, Alzák třeba, ale jako v pohodě, sluší vám to, módní policie by nic neřekla, protože by se radši ani nedívala. Takže dobrý, bereme si další challenge, dámy a pánové, já si myslím, že tam máme ještě jednu, kterou bychom dneska měli zvládnout, a to konkrétně, Trapper's Delight, ještě něco? Ne, máme toho více, no tak určitě si dáme nukleární zimu, protože to se docela týká i těch svátků, že jo? A předpokládám, že do Vánoc velká zima nepřijde, bude to zase na blátě a pak teprve přijdou ty mrazy. Takže vlastně to děláme v dobrém pořadí. Tak jo, kde jsme a co máme vzít všechno? Tohle to rozhodně ne. Baterku? Ne, taky ne. Tak vezmeme Timmyho, vezmeme sekeru, a sekera je na druhé straně zdi, to se stává lidi, to jako takhle, když vy jste na jedné straně zdi a sekera je tam s váma, tak se dostanete na druhou stranu zdi, jo, to je v pohodě, to jde udělat, ale když je sekera tý druhý, tak čím se tam dostanete, že? Tak dobře, toto bychom měli, hezky, teďka vezmeme pušku, no tak to bude úplně úžasná nukleární zima, to slavíme svátky nejlepším možným způsobem, karty nechci, ty karty, o tom by vám řekla něco Jolanda, počkejte, masku vezmem. Co ještě vezmem? Já nevím. Rádio ne, vodu vezmem třeba. Tady taky vezmem vodu. No a teoreticky už jenom dvě náruče věcí. Vodu? No ale to nepobereme najednou, já ani nevím, kde je Mary Jane. Aha, ta se skrývá tady celou tu dobu. No tak to nemáme šanci už teďka stihnout, dámy a pánové. Ledaže? A to bych musel mít fakt zatracený štěstí. Kde je ta lékárnička? Zatrolená. No, tak toto nemáme, lidi, toto nemáme, bohužel, nevadí, ale víme, co máme sbírat teďka, tak se na to budeme dávat větší pozor, zase kdyby to bylo na první dobrou, nebylo by to moc lehký, takhle, kdybychom přežili na první dobrou atomový výbuch, nebylo by to moc lehký, na druhou stranu to je přesně to, o co se snažíme, že jo, snažíme se přežít věci na první dobrou, ono se docela blbě respawnuje ve skutečném životě, když si to tak vezmete, a jsem neměl běhat přesně, ale máme pušku, tak dobrý. Yes, hodíme to tam, teďka Mary Jane a půjde společně s nějakou vodou, tak, já myslím, že vezmeme tuhletu, že je to docela blízko, pěkný, teďka bych skočil sem a nabral bych nějakou vodu, tady žádná není, ale je tady lékárnička, tak to je dobrý, tu jsem minule nemohl najít, takže to nám určitě trochu pomůže, tady jsou náboje, karty, maska, hele lidi, maska, dobrý. Tak, s Jimem Kerim, tu hodíme určitě taky dolů. No a zbytek věcí možná jsme schopni pobrat, no ne najednou úplně. Mapa, Dolores, voda, no. Já myslím, že by se to stihlo, když najdeme rádio, když ne, tak to bude tragické. Tak co, voda? Voda? Vem to! Gramofon, kdo ho tam položil? Tatínek ho kupuje, takhle to pak dopadne. Tak nic, skáču tam bez rádia. Však já stejně nepotřebuju žádnou show Jaromíra Soukupa. Ano, určitě touhletou dobou, kdy už je tady na to moje výbuch, tak už má i rádio. Ještě jednou. Dámy a pánové, teďka jsem naprosto natrénovaný, no dobře, tak nejsem, ale snad by to nějak mohlo vyjít. Vezmem ženu, dobrý nápad asi. Tak, a děti tady můžeme tím pádem nechat. Ne, dobře, to je taky přístup nějakých lidí k životu, ale nope, takhle se to nedělá. Tak, dobrý, ber to. Rozbito. Dobrý, a dobrý, hej, to je dobrý začátek lidi, tohle by mohlo vyjít, tak teď by to chtělo pušku, a rovnou vezmeme i Timmyho, co vy na to, no to asi nepobereme, tak vezmeme rádio, a to k lékárničku, tak vezmeme lékárničku, není problém, kde máme tu pušku, tady je ta puška, to by šlo, teďka rádio, vodu, aha, vodu nemusíme už, tak co vezmeme jako další, no něco by to vzít chtělo, abychom to potom měli na jednu nálož, mapu vezmeme. Hoď to dolů, prosím tě. Tak a teďka stačí vzít masku a uníst naši dceru. To určitě taky je styl života, který praktikuje spousta lidí a taky to není úplně dobré. A, Mary Jane! Pojď sem! Musíme skočit dolů! Yes, tak tohle se povedlo. Tak tohle bylo, tak, akorát mě mrzí, že jsme nechali nahoře na té skřínce tu pažitku, ta zmutuje a nakope nám zadek. Ale ještě není den Trifidů, takže dobrý. Tak to stálo za to, to je pěkný, nejlepší má stejně asi Mary Jane, ale jep, proč ne, zimní čapka, to se hodí, však brzo bude mi takový studenější období, nemyslím života pro boha, a nemyslím tím ani žádný globální ozimování, rozumíte, ale je fakt, že tohle se nám bude hodit v téhle části roku. Tak jo, ale to ještě pořád není všechno, zbývá nám tady toho ještě pár, co bychom mohli dneska oběhat, chápete, oběhat, já myslím subhod,
Jo, to je možná, ohohohoho, to je možná nejvzdálenější challenge od začátku toho listování vždycky, takže je dobré si ji určitě splnit mezi posledními, nebo prvními, nebo jakýmikoliv, rozumíte tomu. Tak jo, polívky, polívky, polívky! Začneme hezky odzadu. Tady je dobrý, že nemusíte moc přemýšlet nad tím, co vlastně berete, protože berete polívky. To je všechno, co potřebujete vědět, dámy a pánové. To je něco jako když jste student a jste nově na koleji. Prostě když děláte první nákup, berete polívky. O nic jiného vám nejde. Tak jo, ježišmarja, ty mi uhni, prosím tě. Potřebuji víc polívek, abych vás uživil, až budete zesnulí. Ale rozumíš mi, prostě na něčem tady makám, synu. Pomoz mi s tím. Tak počkat, ale aby nám vůbec vyšly ty polívky, ty jo. Já myslím, že už máme více jak půlku a času je ještě půlka, takže o, vem to probovat tedy. To, že nám to jde dobře, neznamená, že mi to bude škazit. No, teďka jebem hledat, teďka to vůbec nebude jednoduchý. Holky, pozor, jenom procházím, beru si sebou všechno jídlo, takže klasický den s taťkou. Hej, to sem. Tak, hodíme to dolů. Tak, a chybějí nám 4 poslední. To nestíhám. Není šance. Není možný. Ne, jako budu se snažit, ale... Jedna polívka, jedna jediná polívka. To je ta věc, co držela spoustu lidí od toho, aby vyhladověli k smrti. Vykomte si, vlastně možná jeden keksík, nebo nugget z Kindergarten, je to možné. Tak jo, začneme zase odzadu, ale tentokrát tímto způsobem odzadu. Protože nám to potom bude chybět, tyhle ty polívky, co jsou nedosažitelné jinak. Tak, a druhá výprava musí být taky sem dozadu. Protože já myslím, že musíte pozbírat všechny. Že to bude jako u těch seker, že tady je třeba jenom jedna sekera navíc, tak v tomhle případě jenom jedna polívka. Tak dobrý. Dobrý, tady náhodou nejsou polívky, po ruce hnedka. Nejsou. Nevadí, tak teď to vybereme zde. Slečno mladá, hrajte si dál. Aspoň mě potom nebudete otravovat v eventech s tím, že vám chybí saxofon. Jakože když vy se pro ně potom vydáte, že jo, tak se vám může podařit taky vyléčit rozum většině rodiny, takže dobrý event docela a taky se můžete u toho, myslím, ztratit nebo nějak zranit. Dobře, vezmeme ještě tady jídlo, vidím, že tady dvě jsou ve vaně, to musela být velice zajímavá koupel v barvě čachtické paní teda, ale ne rozhodně ve stejném stylu. Tyjo lidi, já vůbec nevím, kde jsem nechal to jídlo další. Asi v kuchyni, co? To celkem dává smysl. Začnu zde. A už všeho kopnu, jo, tak přesně se cítím po tomhleto. Vezmeme toto. Teďka toto, o lidi, teďka máme dobře rozestavené plechovky, koukejte, jak jsme to tady všechno vybrali. Teď už do těla těch místností nesmíme a nemusíme teda taky. Toto je zároveň, to ne, vždycky to bývá a zároveň, to spojení mezi tím. Tak další polívková plechovka, plechovková polívka. Ženo, pozor. Tak, hodíme to dolů. Teďka vezmeme ložnici. Yes. Tohle, doslova yes, když tady mluvíme o polívkách. Tak, a tady máme potom ještě dvě, to bychom měli stihnout na konci úplně sem skočit. Teďka vezmeme koupelnu, tady by jich pár taky mělo být. Naplníme inventář úplně, abychom vzali všechny 4. Jako nezlobil bych se. Vlastně, že nepotřebujeme sbírat žádné věci, co zabírají víc místa, to by bylo blbý. Tak jo, tak jo, tak jo, a teďka bychom to měli dát lidi. Držte mi palce, držte mi otvíráky na konzervy, my to zvládneme. No tak. No tak, jedna polívčička, já ji vezmu, ne! Lidi, teď to dáme, teď to cítím v kostech, tak počkat, teď to cítím a ne kvůli tomu, že jsem na toaletě, ještě tohle to vezmeme a přesně nám to všechno vyjde, jestli teď to nevyjde, tak už asi nikdy, tahle ta challenge je fakt krutá a neodpouští vůbec nic, nejlepší je, když vám takhle vyjdou 4 plechovky na místnost, to fakt úplně miluju, protože si tu místnost můžete pomyslně odškrtnout a brát je takhle postupně, nevím jak nám to ale vyjde tady, no možná zase na 4, počkejte, tady ale není, na 3, to je blbý, to je blbý, tak vezmeme ještě tuhletu. Tak, hoď to dolů. A teď by mělo stačit vzít tyhle ty dvě místnosti. Nejdřív vezmeme toto zadní. Ježišmarja, on se zase kvůli tu plechovku, kterou má sebrat. No jo, no, tak to jo, teda, tak to jo. A mohlo by to dát, hele, raz, dva a 3, 4 máme v té druhé místnosti. Držte palce, držte palce, držte palce nahoru! Vem to, tedy, vem to, vem to, vem to. To dám! Neuvěřitelné! Mám to! To je tak skvělý, to bylo tak těžký a vy jste tak super. Krása, nádhera, nestálo to za to, ale dobře, dáme si další challenge. No dobře, ne, tohle bylo fakt drsný, ale čekají nás už jenom 2 a to bychom dneska vážně mohli stihnout. Takže, new game,
Challenges, Scavenges, a teďka Trapper's Delight. Hele, to vypadá jako fakticky málo věcí, to bychom mohli dát na první pokus. Pro změnu. Uvidíme. No viděl jsem tam teda zbraně v podstatě všechny a Dolores. To by se dalo zvládnout. Proč nehraju za Dolores, to bych to měl trochu lehčí. Tak počkat, tady nic, už mera, to musíme na druhou stranu až. Sekera. Tak, náboje tady nejsou, lékárničku nechci nikdo, nikdo nepotřebuje lékárničku, že ano, k čemu je taky lékárnička. Hodíme to dolů, teďka vezmeme něco tady, a třeba Dolores a náboje. Třeba to tady bez časem lepší, ještě já jsem tam nevzal ten kufr, co? No to se dalo vzít, škoda, škoda, teď neberu moc plný inventáře, ale zase máme tady ještě gas masku, takže jo, tu nevím, jestli jsme měli brát. Těžko říct, tak máme něco navíc, no. Tak, a co teď, jo? Co teď? Já si myslím, že tady máme karty. Karty jsme taky brát neměli. Já očividně si to rád dělám těžší. Hele, baterka a svítilna, to bychom mohli dát. Protože baterka je tady vzadu. A počkat, baterka a svítilna, já jsem blbec. A teďka mapu ještě. Jo, a mapu. Tak tohle bylo úplně jednoduchý oproti tomu, jak jsem musel lítat jak namydlený blesk v té minulý challenge. To bylo dobrý. Pro koho, že mám získat čapku? Pro Dolores? Pro Teda? Já myslím, že pro Teda. Uvidíme, dámy a pánové, teď to přijde, zabubnujte si. Pro Dolores. Proč ne? Tak jo. A teďka dáme tu poslední, protože pokud vím, tak už tam zbývala jenom jedna. A tyjo, netýkala ona se taky zimy nějakým způsobem? Ukažte. Challenges, scavenges. O, honeymoon. Dvě. Tři. Jdu na to. Tak jo, lidi. Beru to hezky odzadu. Nepotřebujeme náboje, potřebujeme lékárničku tady vzít. OK, tak vezmeme lékárničku, to je docela daleko. Stejně se musíme ještě vrátit pro karty. A samozřejmě, když je tato challenge nazvaná po Timim, tak nesmíme zapomenout určitě Timiho. To by bylo. Tady nic už. Žádný Timi, prosím vás. K čemu? Tak hodíme ho taky dolů. Tyjo, ježišmarja, teďka musíme jít pro ten kufr. No snad to stihneme. Kufr, něco z toho, rádio, nope, nic, knížka, hele, knížka. A teďka potřebujeme pušku a mapu a masku. To bychom mohli zvládnout, protože máme ještě docela dost času, když to teďka nevezmu blbě nějak. Samozřejmě jsem to vzal blbě. Tak jo, tak ještě nám chybí mapa, ale kde ona může být, jo? No, toť otázka, viděli jste ji někde? Tady nebude určitě, to je koupelna. Ne? Tady. Mami. To půjde. Že tam byla reklama, nějaký vesmírný film. Dobrý, toto máme. Lidi, poslední dvě. Zapomeňte na to, kolikrát už jsem dneska řekl poslední. Na to zapomeňte. Neměli byste to tak dělat ve vztahu, když vám někdo řekne, že to bylo naposled, jo, ale tady to ignorujte. A jinak mimochodem pěkný klobouk rangerskej. Ten Eric Grimes by z toho měl určitě radost. Nebo teďka už, no, nebudem o tom mluvit, ještě budu smutný. Scavenge a dáme si Lone Wolf. Tohle to je jenom pro Teda, to je dobrý, ale bereme asi tak dvakrát víc itemů, než jsme brali posledně. Nebo minimálně, než jsme brali u té Trapper's Delight challenge. To by mohlo být dost obtížný, ale já se na to věřím. Potom, jak mě roztrénovali ty polívky, tak to bude určitě v pohodě. Tak začneme tady. Tak a zkusíme hnedka tuto místnost, jestli tady není něco, co máme vzít. Ha! A tady úplnou náhodou není vůbec nic, jenom voda. Tak to je pěkný náboje, ještě sem půjdeme jednou, protože tam je maska a rovnou vybereme i kuchyň. Ne, já jsem to mohl vzít najednou, co? Stane se, ale nevzal bych zase tu mapu, takže dobrý vědět. O, ono mi to vyjde, přesně, lidi koukejte na to, přesně mi to vyjde. Tak, teďka to vezmeme tady, potřebujeme karty, knížku a svítilnu určitě, karty vůbec, jo, karty taky. Kartel taky, dámy a pánové, jídlo, ještě jídlo, tak, to nám nějak dá, teďka tady sekeru. Vem tu sekeru, neblbni, hoď to tam, tak a zbytek už by nám skoro dal, tyjo, skoro. Puška, tak a teďka hledáme jenom karty a rádio, máme na to relativně dost času, ale já vůbec nevím, kde by to mohlo být. Fakt jako vůbec, jakože fakt vůbec. Karty, a kde jsem přehlít rádio? Rádio, škoda, o kousek, tyjo, o kousek. To tam ani nedávej, ať je ta epizoda kratší, jo? To bych tam nedával vůbec. A nebo jo, dej to tam. Tak, hezky odzadu, to stihnem. Cítilna. Tady jídlo, voda. Tak, jídlo máme už teda vyřešený, voda by měla stejně ležet někde u toho. Ještě co dělá koš na prádlo a pračka tam zrovna, no dobře, na nic se neptám. Na nic se neptám.
Lékárnička. Jídlo nepotřebujeme, vodu bychom teďka potřebovali vzít. No samozřejmě, že to zase nepoberu. To nevadí, teďka půjdeme třeba sem. Takhle, ještě bychom mohli vzít tu vodu teoreticky, ale to je až na druhé straně, tím se nebudeme zbytečně zdržovat, pokud nemusíme. Radši vezmeme tady sekeru. Jo, tak teď to je mega chaotické, fakt jako úplně mega moc. Knížka. Ještě tam je voda a maska, já jsem tu masku zase nevzal. No dobře, to ještě stíháme pořád. Tak, akorát by to chtěl dávat pozor, kde je rádio, jo, rádio. Maska a náboje. No tak teď budeme hledat jako blbci náboje. My jsme nechali ty náboje. Ty bývají na chodbě. Samozřejmě, že jsou zase na chodbě, zase jsou u dveří, aby měl zloděj čím střílet případně a stal se z něj vrah. Ale zvládli jsme to, takže dobré. Pomyslně si s vámi plácnu. Jej, a jdeme na další challenge. Zbývají nám tam už jenom líbánky a pokud i na líbánky budu sebou muset vzít pušku, tak už fakt nevím. Pěkný. Al Capone. Al Capone Ted. Dobře. Teda Pone. Jdeme dál. Jak tak koukám, tak poslední challenge jsou skutečně líbánky. Vidím tam bomboniéru, to zní sympaticky a samozřejmě nesmíme zapomenout vzít naši milovanou Dolores. Dámy a pánové, tohleto dáme. Dneska ty scavenge dokončíme. Byl nějaký ten zájem dokonce o streamplay challenge, ale já si myslím, že takhle to zdokumentovat a dát to do jednoho videa je možná lepší. Ono by se to potom strašně blbě stříhalo z toho, když si vezmete fakt, že já vlastně dělám ty challenge třeba na popátý někdy. Některý jdou na poprvý. Takový ty, kdy mi zbyde hodně času, tak ty jsem dal s přehledem na poprvý. Něco z tohohle? Ne, z toho to nic. Teďka by to chtělo karty na líbánky, nevím proč, ale dobře. Zámek to by rozhodně chtělo, takže zámek bereme. Ještě něco tady? Nevypadá to. Zbývají nám poslední dvě místnosti, kde jsme nebyli. Asi dobrý nápad vzít naši ženu. Tak, svítilnu teďka vezmeme, ať můžeme něco hledat společně pod dekou. Teda co? Tak, a už nám chybí akorát dáma. To je taky důležité, když je to žena, tak aby byla zároveň dáma. A hodíme tu dolů. Tak to šlo na první pokus. To bylo jednoduchý. A zároveň s tímhletím challengem máme všechny scavengeové challenge hotové. Což mám radost, že se nám odemknou poslední čapky. A já se chci ještě podívat, jaké challenge nám to nabízí pro survival, protože tam jsou přímo skiny pro postavy. Takže to by mohlo být zajímavý. Já nevím, jestli by tam třeba místo, tam je nějaká SSSR mise, tak jestli by potom místo Timmyho tam byl Stalin, těžko říct. Nebo jak by řekl jeden německý vůdce, Stalin? Ne, dobře, dáme si challenge, Survivor, a mrkneme se, co tady je v Survivalu teda. Máme tady Final Countdown, to ne, to je Sylvester. No, to je škoda, to tady někde nemáme. Tak my už jsme jako nějaký čapky získali, jo, o tom nic. To už sice jo, ale... No, nic jiného, Vintage Skill nepotřebujeme. No, harmonika by měla taky jiný skill, to by bylo zajímavý, Scout's Honor. No, taky jako zajímavý skiny určitě. Já si myslím, že Toy Skin zní docela dobře, protože bylo by vtipný, kdybychom potom vyhráli nějakou challenge, nebo se ubránili banditům nějakou špuntovkou třeba. Přežít 50 dnů, musí přežít obě dvě děti, a takže se nesmí přijít do dospělého a vezmu jen jednoho dospělého. A děti nemůžou jít na expedice, takže beru oba dospělí. Jo, a zbraně nefungujou. Jo, tak to bude ale mega těžké přežít 50 dní, když zaklepou banditi nebo tak. No co, tak vezmeme zbytek věcí, které se hodí k obraně, jako je zámek třeba a nebo třeba spray. No nic, v každém případě, dámy a pánové, já si myslím, že tohle to bude všechno. Jak jsem řekl, tak jsem taky udělal, splnili jsme všechny ty scavenge challenge a ještě k tomu jsme vybrali a v podstatě začali další challenge. Budu se na vás těšit u dalšího 60 seconds videa. Určitě se těšte, tak jako se těším já jsem z této hry ještě pořád nadšený a hlavně z této nové verze hry Atomized. V každém případě slyšel jsem, že tvůrci chystají zase něco nového, takže zanechte určitě odběr a zvoneček, ať se vidíme i u dalších novinek od tohletoho Robot Gentleman Studia a spousty dalších studií. Zatím se mějte, díky moc, dobrou noc a čau čau!